Zdravím, jmenuji se profesor Kruglov a já vás vítám opět u našeho gameplay. Pokročujeme dál. Teď se to tady ovšem v začátku trošku kazí. Pokračujeme, teď musíme zachránit Jurika. Ono totiž je to tady docela složitý, protože tamhle nahoře jsou banditi. Tuším. Jo, jsou tady jen dva banditi. Mně se to teda stalo poprvé, že by se tady hned začátku objevili. Ale budíš. Od minul... Je nás málo, takže jestli můžete pomoct, máme tady pro vás volný místo. Jo. Takže od minule jsem teda se dostal sem a rozhodl jsem si, že si teda Vipera, který měl jeden z banditů, vezmu. Když do něj nebylo moc nábojů. Já ho dám teda tady Jurikovi. On aspoň teda jednou vystřelí z něj. A nyní jdem pomoct Běsovi. Teď teda ze začátku to bylo trošku chaotický. Já se vám teda omlouvám, protože... Najednou ta zóna je prostě živá. Kruglo není vůbec dobrý vše. Koukám, tak, dobrý. Když by to mělo v pohodě. Takže uložit. Tak a... Dneska teda zkusím prolítnout... prolítnout celý smeťák rychle. Tohle se hodit může. A teď tady je právě to, o čem jsem mluvil. Prostě hromada nábojů. Nebo hromada, od každého 100 tuším. Zde sem teda pokecáme. OK, pomůžu vám, dobrý. Co jsem udělal novýho, tak je to, že jsem ještě trošku snížil grafiku, kvalitu, aby to šlo líp. A tolik se to neco úplně neštípalo. Vidíme tady, že tady se mnou jsou nějaký volný stalkři, nebo volný svobodní stalkři, který si jdou svojí cestou. A jdou i k nám, takže nám pomůžou s nájezdem banditů. Teď teda pomůžeme Běsovi. A já vám pak ukážu vlastně banditi. Mají tady. Takhle právě vzadu. Tábor, to je to hlavní slovo. Všichni na pozice, nechte je přijít blíž, budou z nich snadnější cíle. A tam vám to taky pak ukážu. Birgis! Jinak samozřejmě byly nějaké otázky na mě, takže já vám na ně teď velice rád zodpovím. Byla zejména otázka, jak často budu natáčet. Au. Pokusím se minimálně jednou do týdne, protože přes týden to nestíhám. Zejména o víkendu budu. To by neměl být zas takový problém. Další otázka teda, nebo otázka, připomínka, další věc, že jsem teda říkal, že budu říkat, jaký věci jsou, které věci jsou v zóně reálné a které ne. A tak nějak jsem zapomněl, že vlastně mlýn existuje. Takže teda říkám, že je mlýn. Tohle vrakoviště, na kterým teď jsme, tak to taky existuje. Bylo na něm uloženo, nebo respektive je. Dobrá práce, chlapi. Dostali jsme je všechny. Dejte si padla a ty stalkere pocem, pokecáme. Jo. Je na něm, jasan. Dobrý, děkuju. Super. Ví, co to je potřebu. Tak. Chudák umřel. Takže na tomhle vrakáči je právě, no, jsou právě pohřbený, nebo v uvozovkách pohřbený ty, no, Kruglov výslovnost, veškerá technika, já se omlouvám, teď mi úplně, teď jsem měl obrovský výpadek, všechno mi vypadlo,
Takže veškerá technika právě, která byla použita v Černobylu při té havárii v 86. My se teď podíváme ovšem tamhle. Tam jsou taky banditi a banditi totiž dělají druhý nájem. A my je teď pokropíme. Dneska se teda zkusím dostat do Agropromu. A v dalším díle samozřejmě pokračujeme. Opět, jakýkoliv připomínky, cokoliv, nezapomeňte zanechávat v komentářích. Kdyby opět měli jste nápad, jak třeba tohle zlepšit. Tak se nebojte mi vůbec napsat. Další dotaz, teda pokračujeme v dotazech. Jak, nebo v dotazech, takže nejdu tolik slyšet, že hra jde slyšet víc. To bohužel nějako úplně jsem nevyřešil, nějako jsem se v tom hrabal, moc jsem úplně nepochodil, takže za to se omlouvám. Asi vám nezbyde nic jiného, než si mě hodit trošku víc na hlas. A nebo prostě poslouchat, já se na to budu dát pozor. Takže my teda pokračujeme ve vybíru, teď vyberu tady těch pár banditů, přece jenom Viper se ještě, úplně plnej. Viperino se může ještě hodit. Tak, tady je teda ten tábor. Je tady nějaká vodka, tuším, jo, přesně vodka, chleba, párek, a tady jsou věci, které můžeme taky vzít. Já si myslím, že brokovnice už pro mě teď je úplně nepoužitelná. Nebo nepoužitelná, není potřeba. Tohle oblek už ten už docela jako... ten už dosluhuje, ten za chvilku budu muset vyměnit. Tak, dobrá. Uložíme si to. A teď ukážeme jednu věc. Tady je tak obrovský anomální pole. Ovšem, dají se tam najít opravdu brutální artefakty. Když se podíváme. To je masová kulička, masová kulička. A tamhle je třeba duše. To znamená, že tady je teda anomálie masomlejnek a do té fakt líst nechci. Pokud se vám podaří se tam dostat a sebrat. Už mě to ta svině chtěla sežrat. Tak pokud se vám tam podaří dostat, tak můžete najít slušný úlovek. Ale nás, aby jsme jako nezdržovali, tak se jdem podívat dál. Tě pokračuj. A vezmeme to teda zkratkou. Tady je kamenná krev, to nechci. Tady je Stalker. A tamhle se bojuje, tam vlastně šedivák odráží útok banditů. A já teď si pomůžu trochu. Jo, pomůžu si. Pomůžu právě tady těm neutrálním, který mi můžou taky dost pomoct. Přece jenom furt je lepší bojovat s někým. Sám. Teď tam mohli vidět, že vlastně on on jednoho sundal. Ale nejdřív asi pomůžu tamhle klukům. Ono to asi za chvilku zemře, ale ještě chvilku podrží aspoň mi ty záda. Než tady pomůžu s banditama. Oh, ale tohle bylo hodně nepříjemné. Tohle hodně, hodně bolelo. Tak, další mrtvé. A kurva. Tak s tímhle jsem moc úplně nepočítal, že mi tenhle úkol selže. Takže zabili bráchu lišáka, ale i takové věci se stávají.
A já teda jsem si řekl, že samozřejmě nebudu načítat nic znova. Stalo se. Postralo se, musíme si s tím nějak pořádat. A zrovna šedivá, tyhle, no, do hajzlu. To mě docela štve, no. Nevadí. Hold, stalo se, takže... My ale pokračujeme dál. Ten šedivák mě fakt štve. Teda ještě když jsme tady, tak prohlédáme skrýš. V té skrýši je jenom kamenná krev, takže vlastně nic závažného. Jo, říkám, kamenná krev. Není moc užitečná, takže já jí tady najíš. Když už to, už mám nějaký ten artefakt, ještě nějaký to místo, tak to vezmu. Ano, strašně moc munice do tohohle. A nechám si tam jenom tuhle. Tu průbojnou. Nějakou tuhle blbost, tuhle. A pokračujeme teda do agropromu. Prohledáme ještě tyhle vagóny. Nějaký lékařský materiál. A tady nic. V tamtom vagóně je potom... Teď? Žádný potom, teď hezky. No ale vezmu si od tebe ten obvaz. Pavluša zabiják. Tady je banditská bunda a nějaká munice. Zrovna do FM je do Vipera. Já si hned vezmu. Když na druhou stranu já vím, proč jsem si bral tam tu munici. Já už vím. No, uvidíme co to. No, co chci ukázat. Já vám teď chci ukázat ještě, co se tady dá najít. Můžu poradit s banditem. A potom vám to ukážu. Nevím, jestli tady si přežiju. Tak, to by měl být klid. Ne, ještě tady nějaký bandita je. A ten je... Lak? A ještě? Ne, už to je dobrý. Výborný. Tak. A spousta lidí neví, co je vlastně na konci tohohle tunelu. A já vám to tedy teď ukážu. Cesta je teda úplně příšerná. Bude možná trošičku to faily. To mi... Ou. Teď si musíme najít vždycky tu správnou cestu. Já teď nevím, jestli tohle jsou, tuším. Anomálie, au, dobrý. Anomálie to jsou 100%, ale otázka, který. Teď. Lak, nebo ty vole kruglové. A bože. Tuším Gravy, nebo jak se jmenuje. Tuším. Tak. A tady je mrtvola Stalkera a on má unikátní zbraň. A tu unikátní zbraň si teď vezmeme. Rychle si uložíme. A rychle pryč, protože tady to ještě může bolet. A radiace. Jako... Já jsem to teď teda vzal hopem, jo, se přiznám.
Takže jako dokážu to i bez nějakého zranění. Ale vidíte, jako lékárničky. Na druhou stranu, ovšem standardní munice, do kterou ten Viper je obyčejná munice 9x18, což je vlastně to pistole. Bohužel není vždy ve 100% stavu. Navíc to nechápu, proč je tady vlastně tato ikonka, protože to není MP5, nebo vlastně to je Viper 5, ale hákání, teď číslo se nespomenu. Ale je to prostě úplně jiná zbraň. No. A já pro dnešek... Tlak? Pro dnešek mám asi splněno. Tenhle díl byl jenom tak kratoučkej. Jenom jsem tady opravdu chtěl prolítnout Běsa a Šediváka, toho se mi teda bohužel zachránit nepodařilo. Protože jsem se tady moc zdržoval. Bylo to dneska trošku hektický, ale na druhou stranu nám to ukázalo, že zóna není úplně vždycky tak, jak si ji představujeme. A není to vždycky nalinkovaný. Já to teda ukončím. A moc, opravdu moc vám děkuji, že jste se na tohle video podívali, vydrželi to až do konce. Pokud se vám líbilo, dejte like, nějaký ten odběr klidně může být. Zanechte nějaký ten komentářík dole. Nebojte se mě sdílet, kde vás to jenom napadne. A u dalšího videa snad brzo. Zdarova.